Velká i malá kordulka, gajdošská muzika, potvoráci, jací, tací, horňácký, mužácký sbor a mnoho dalších. To všechno jsou názvy souborů, které vystupovaly na pátečním předhodovém zpívání ve Starém Poddvorově. Tak začínají nám hody. U nás ve Starém Poddvorově tradiční krojované hody, začíná to vlastně v pátek, dneska je cymbálová muzika, vlastně beseda u cymbálu, kde máme náš program, potom je běžná beseda s cymbálovou muzikou Grajcár. Teď budou účinkuje samozřejmě náš dětský soubor Kordulka pod vedením paní Hajdové, budou tady samozřejmě místní zpěváci, sbory a bude to, myslím si, že dobrý večer. Zítra je oldies party pro samozřejmě starší a pokročilé. A v nedělu samozřejmě v pondělí budou tradiční krojované hody. V některých obcích tradičním hodům udělal velkou čáru přes rozpočet koronavirus. To se ale Starého Poddvorova naštěstí netýká. Poddvorov je možná má štěstí v neštěstí, protože ty opatření, které se momentálně vlastně šíří v okolí nebo jsou omezení, tak díky tomu, že jsme menší obec, nejsme malá obec, nejsme ani velká obec, jsme tak akorát, tak díky tomu vlastně splňujeme všechny požadavky, které vlastně jsou kladeny, co se týká legislativy a vlastně opatření jako do tisíce obyvatel, do tisíce jakoby návštěvníků, což my v pohodě splňujeme každý den, tak bývá tak 500, maximálně 600 lidí, takže máme dostatečnou rezervu, takže nám nic nebrání k tomu, aby počasí přeje, aby jsme to všechno zdárně absolvovali. Doufám, že bude všechno v pořádku. Máme tady samozřejmě dezinfekci, máme tady všechno tak, jak to má být v podstatě. Každé krojované hody mají na triku stárci. Tento rok se o postavení máje, zajištění všeho potřebného a blaho návštěvníků postarali Antonín Havlík a Matěj Kabát. Naštěstí v tom stárci nejsou tak úplně sami. Hody by se nekonaly bez pomoci obce, ostatních členů chasy a dalších pomocníků. Jako práce to dalo hodně, no, ale povedlo se to. Hody budou. Zasloužený prostor získali taky malí zpěváci, co by budoucnost poddvorské krojované chasy. Děcka, bylo to super vystoupení, povíte mi někdo, co všechno jsme viděli za tance? No, my jsme první tancovali skočné hanácké a potom ty druhé tance, potom jsme tancovali víc těch tanců najednou. Bylo to super. Jak se jmenuje váš soubor a jak často se scházíte a co všechno děláte? Kordulka, scházíme se každý čtvrtek a často si říkáme třeba, co kdy bude a tak. A ještě se zeptám kluků, co vás nejvíc baví na tom chodit v kroji a věnovat se chase? Tak to tančení mě. Hlavně verbuňk. Mě taky verbuňk. Dětský folklorní soubor Kordulka vznikl při základní škole ve Starém Poddvorově už v roce 1996. Navazuje na tradice obce a přispívá k jejich udržování. Třeba tady, na poddvorských hodech. Ze Starého Poddvorova pro regionální televizi Jih Josef Vališ.